a viděl jsem tu moji velkou motorku, jak jako takhle se převrací do toho a letí za mnou. Říkám, ježiši Chris, tak první den hnedka jako tady končíme. Přátelé, kamarádi, máme tady nové motoplky, ale podle obsazení byste mohli říct, že už tady bylo setkání s Liborem Podmolem, který ho tady vítám. Ahoj, Libore. Ahoj. Je to takové trošku vu. máme ho tady v naší pražské prodejně po druhé. A ten důvod je ten, že když jsme se bavili poprvé v našem povídání, tak bylo jeho kariéře v freestyle a v motokrosu, nebo ve freestyle motokrosu, ať to řeknu správně, konečně. Ale ten rozhovor končí tím, že říkám, co budeš Libore dělat, a on říkal, plánuju Dakar, chtěl bych se svít na Dakaru a a směřuju to k tomu. No a je po Dakaru, Dakar absolvoval, Libor se vrátil z Dakaru, úspěšně, je zdravý, je celý, je v, je, je, v pořádku a teď bychom se chtěli bavit o tom, jaký to bylo. Protože vy jste asi viděli v předchozím dílu motopilky e, motoplky s Martinem Michkem, což je jakoby zkušený borec, který na Dakaru už jel opakovaně, umístil se na desátém místě. No a teď se bavíme vlastně s klukem, který tam byl poprvé, a chceme vidět, jaký to bylo, a jaký bylo očekávání, jaká byla pak ta realita a jaké má Libor další plány. Tak si dejte kafe, sedněte a poslouchejte. Doufám, že se toho hodně dovíme. Ahoj, ještě jednou tě vítám v Praze. Díky za pozvání. V Genezi a no tak mi řekně, prosím tě, jenom tak jako úplně první nástřel, jaký byl Dakar, jak, jak, jaký to bylo jako. Uh, ne, tak uh, je to náročný závod, to, to, ne, že ne. I ty přípravy před ním vlastně jsou takový jako náročný, ale uh, já si myslím, že celkově ten závod je dělaný tak, aby si tam člověk hrábnul na dno a potom, když si že člověk jako na dně, tak začne přemýšlet o těch jako věcech, které jsou opravdu důležité a čím by se měl životě za, zabývat. A to je asi ten důvod, proč se tam ti lidi vracejí pořád dokola, jo, protože aby když... přemýšleli o tom, co se životem. Bo já nevím, proč tam jezdí zpátky. <laughs> já, když jsem se tam s každým druhým bavil, když se blížila ta půlka, jo, tak to bylo. <hý> já, to je to. Proč já jsem jezdil za tohle vyvazovat prach, Jo, to to je... <hý> že pak jsou tam znova za rok, že jo. Samozřejmě časem, jako já jsem taky měl nějaký měsíc od Dakaru a člověk eh, tak trošičku jako zapomíná na ty věci, co ho tam štvali, jako samozřejmě že si pamatuje ty dobrý, ty fotky většinou máme vždycky pěkný z té pouště, Určitě. že jo, tak člověk si řekne, jo, tohle bylo vlastně super. Ale jinak to je jako um, dřina. No a to tvoje očekávání, jako s čím jsi tam jako co jsi opravdu o tom závodě myslel? Jako, že to bude lehčí, nebo těžší, nebo, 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 nebo že to nějak dáš, nebo, nebo se nechal překvapit, nebo jaký bylo tvoje opravdu jako vnitřní, interní očekávání? Hmm. Myslím si, že to bylo možná jako takový, jaký jsem si myslel, že to bude, že to bude takhle těžký. Nebo doufal jsem aspoň v tom, že to bude takhle těžký. Protože a protože takhle to pořád všichni říkali, že jo? ale většinou na těch závodech třeba před ním, před jak jsem obsahoval ty menší relíčka, tak všichni taky říkali, že ty budou těžký, ty budou těžký, jako jo, a pak se mi to nakonec zvládlo, tak nezdálo. A to že ten Dakar jako jsem si udělal těžký. A asi to bylo taky dost mojí vlnou, vinou. Já jsem si první den tam jako rozbil držku, jak byl jo, když jsem já nevím, 80, 90 šel přes rejdy mezi šutry, pouchnutý airbag, jako tě, co mi tam našli, tak jsem nemohl najít motorku, urvaná celá přední ta navigace. Eh, jsem ani nevěděl, že si mám vyměnit tu bombičku, jak jsem ho nafoukl. A byl jsem si jistý, to si pamatuju do teďka, jednu z málo věcí, to si pamatuju z toho prvního dne, do jak jsem si byl jistý, že jsem v půlce Dakaru. Že, jakože půlka Dakaru, jsem tam tomu polovi, po ten mi tam sbíral. U té první etapy, hned po té první náhodě, to jsi byl psu. jako takhle z toho? No, já jsem měl třes mozku, že jo, já jsem nevěděl vůbec, kde jsem, jako já jsem si byl jistý, že jsem měl v půlce Dakaru a rozbil jsem si asi hubu, jako, tak jsme mm -hmm. tam jako poskládali a, a on, říkal, no, musíš si ale vy, vyfouknout ten airbag. Já jsem tam chodil jsem a říkal, že se jsem vyfouk airbag. Jak jsem dojel domů a už on se mi i ztratil, takže pak jsem se tam nějak jako bloudil, naštěstí jsem dojel jako do depa ten den a, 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 z toho jsem byl jako zničený, no. ať už jako fyzicky, že jsem měl jako a bylo u mě žebro, rameno, totálního koňára, jako e, byla mě hlava, že jo, měl jsem na mě doktora jako od Prokopa, který mi říkal, jako, ať se na to vyseru, nebo tady někde v Saudský ještě zařvu, jako Já, jo, dobrý, až za pět hodin stávám a jdu na druhou etapu. Že samozřejmě člověku se chce. I druhý den jsem se zbudil jo, a byl jsem ještě takový pošahaný, že jsem jako nemohl najít věci, nepamatoval jsem, tak prostě jsem se bouchl do hlavy dost první den, ale i, i do těla. No, pak já si pamatuju, jak no, Ale jsem... nebyla tam úvaha, jako hele, já na to kašlu, tohle nemám za to, nebo za potřeby a... Ne, tak to... asi kdybych měl nějaký vnitřní krvácení, jak už se na to vysral, ale... ale... jako byl jsem jako normální, takže, takže, jsem jel, jel dál, ale bolelo mě to kolo, teda kolo, bolelo mě, bolelo mě tělo a... Věděl jsem, že jsem první den rozbil motorku asi tak za dvě kila. Jo, kní, to taky potěší. A, a hlavně víš, že tě před sebou čeká ještě těch prostě 11-12 dní a ty jsi úplně jako v prdeli psychicky rozbitý, bolavý jako a, a, nic no. A kdy snažíš se jako u, u, jít usnout a a ještě nějak jako zao, za, obalit, že jsme tam měli nový tým, z nás nikdo nevěděl, jako co tam dělá. Tam větši, všichni jsme tam byli poprvé na Dakaru, mm. týmu, takže jako první byl záčtek. No, a já jsem tam ještě ten večer jsem se bavil s jedním Indem od Red Bullu, Vždyť si nespomenu na jméno. No, nicméně no, takový jako příjemný klub, mladý, jak jsme se bavili a jsme rozbili, jak to je nebezpečný a druhý den na 150. kilometru tam vidím, jak tam dva listy leží nebo něco, tak přijedou blíž a zrovna tam dávali jako masáž srdce, přilítal vrtulník, tak jsme tam s jsem se na to koukali asi, protože on je on jel kousek za mnou. To byl ten tvůj int, jo? Ten, co se s ním baví. No, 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 tak ten, hmm. tak toho tam zrovna jako masírovali úplně, říkám si, ale pak jsme s tím museli ještě nějakých 200 km o, závodit, tady tím, že jo, v hlavě, potom co se stalo i včera, to říkám, no, tak to je pěkný. A, No, jak jsme to dojeli, no a třetí den jsem zůstal hodinu a půl jako na poušti, když, když se, no, já jsem si myslel, že to bylo čerpadlo, nakonec se zjistilo, že to byl takový drátek z ovladače na ty čerpadla, takže mi nefungovala jako přední, přední nádrž, takže jsem musel benzín ze zadní nádrže dostat do přední. A, protože úplně trapně, no, protože jsme tam dávali vlastně takový ty, protože ráno byla zima, tak jsem měl poprvé s těma ofukama, druhý den jsem si je vyzkoušel a jak se tam dali ty, ty, vlastně ty chrániče, tak se tam vyškubnul drátek z toho ovladače a, to, a díky tomu přestala fungovat ta přední nádrž, takže jsem tam přecucával benzín hadičkou, protože jsme tam měl ještě takový bypass se dělá na těch motorkách, ten jsem hmm. tam neměl, že jo? den potom už jsem ho tam měl. No, takže to bylo jako třetí den, říkal si, už ty brdě, no a pak tam byl ještě nějaký čtvrtý den, už byl celá pohoda, a pátý den byl jsem se tam ještě jako chodil tlamu, když jsem se vracel pro Waypoint, jsem přehlídnul takovou jako díru ve skále a potom jsme se ztratili s dalšíma jako hodně jezdcem, asi na 50 minut a v tom pádu jsem ještě jako ohnul zadní brzdu, takže jsem věděl, že nebo přestav, prošlápnul, ale to bylo tím, že jsem mi ohnul a, a vlastně ne, nešla brzy, takže pak se jí prošlápla, jak jsem ji zahřál že jsem říkal, že nějakých 650 km bez zadní brzdy, tady s těma vykřičníkama, s kterých jsem jako už měl trochu respekt, protože první den jsem spadnul kvůli tomu, že jsem přehlídnul ty vykřičníky, respektive oni tam byli, já jsem si myslel, že oni jsou kvůli jako tý... byla taková díra od vody, tak já jsem jí jako přizved asi na trojku a, a... Jedno, že za, za, tou jednou dírou byla druhá díra, který jsem si už nevšimnul, tak jsem ještě zrovna přidal na čtyrku, jsem taky přizved. A, no a, za tou druhou dírou byl ještě takový obrovský shooter poloskála, kterou už jsem jako neviděl, protože jsem jako viděl jenom to první, že jo. A v tom mě překvapilo to druhý, jenomže to třetí překvapení už jsem nějak nemohl dělat, že jsem jako 80 přizvedl před šutrem, říkám, no tak to neubrzdím, takže jsem to zkusil, zkusil jako, že to potáhnu na že to nějak odskočím. To nefungovalo, jenom jsem viděl, jak letím letím vzduchem, ty jo, jak ve vzduchu naštěstí něco udělalo, jako puch. To jsem vůbec nevěděl, co je teda. Naštěstí to byl ten airbag, ale když jsem letěl, tak si pamatuju, jak jsem se koukal dozadu, jako, a viděl jsem tu moji velkou motorku, jak jako takhle se převrací do toho a letí za mnou. Říkám, šíší Krist, tak první den hnedka, jako, tady končíme. Ale naštěstí ten airbag mě určitě, jako, zachránil. Teď já myslím, že ty airbagy jsou fakt super, speciální pro tyhle rech, uh, rally, ty pády ve velkých rychlostech, mm -hmm. jako, opravdu pomáhají, když to samozřejmě člověka štve kolikrát, jako když to se nafoukne v malým pádu. A, no, takže tak nějak, no. A jo. druhá půlka už pro mě byla úplně jako easy. No počkej, k tomu posledně... se dostaneme, ale ještě mi řekni, ty jsi řekl žádné zkušenosti a tak dále, ty jsi tam měl jet původně jako v týmu nějakým, ne? Ty jsi nebyl jako, že tam přijdeš jako jak, jak výletník, ne? Ty jsi měl jet v MRG, Orion MRG týmu a jo, jako, tak já jsem... to nevyšlo. Co se, co se dělo? No, nevyšlo. Um... Tak já jsem vlastně i ty první dvě menší rally já jsem měl soustřední s MRG, s a jsme se domluvil, že, že pojedu pod jejich barvama, s nějakýma poloviční moje barva, po, barvy, polovičními barvy týmu. A tak, tak jsem objel vlastně řeckou rally a i tu kvalifikaci na Dakar Andalujskou. Ale pak jsme se nějak dohodli, že jak já jsem, když jsem byl v barvách MRG, tak jsem ne, nemohl jako uspokojit moje partnery a tak. Tak ty máš tvoje individuální sponzory, myslíš? Jo? Ano, jako, ano moje sponzory. A i tak jako v většinu věcí v životě si vždycky dělám nějak tak po svým a sám a chci, aby to vypadalo nějak tak hezky, dávalo to smysl tomu celému mýmu jako příběhu. Tak, tak jsem se rozhodl, že si založím svůj tým jako ve svých barvách jenom a, a, a tak pojedeme. No. A kdo byl tvůj tým? Ty? Jo, můj tým byl můj, můj Mecháňa, náš no. dream tým je můj Mecháňa Vesa z freestylu. Eh, takže samozřejmě motorkám se věnuje, ale ta, tak ty, eh, ty Dakarový jsou trochu jiný, hlavně by ten to nastavení člověka pro tyhle endurový závody a rally závody je člověk prostě něco jiného než když děláš jako freestyle motocross naleštěný, anebo pak rally. Ale ta Vesa byl aspoň jeden jako od motorek z, mýho mého týmu. A jsme jeli v pěti, že jsem byl... Takže Vesa byl hlavní mechanik, potom se mnou byl Petr Bábek, Chicken, to je vlastně můj sponzor, kamarád a i tatínek Ríši Bábka, to je 15-letý nadějný freestyle motocrossař, který si v létě na našem eventu Rock and Ride zlomil v obě nohy, stejně jako já, jo. On takže, on následuje ve všem, jako, jo? <laughs> Takže, hmm. takže Chicken takhle, Petr Bábek. potom Hejňas, Vláďa Hejný, který tak jako sponzor a kamarád. A, a ten staví linky na stavění aut a, a větrní elektrárny. Takže, Taky nic moc o motorkách, ale nakonec se ukázalo, že tam opravdu hodně hejně dodával klidu a i taky hodně pomáhal Zvésovi s děláním na motorce. No a potom jsme se uměli Láďu Zemana, který vlastně už se mnou tři roky, sem, za mnou sem tam jezdí a natáčíme takový dokument nad už předtím, protože jsme vlastně začali před tím zraněním, pak se objevilo to zranění a, a, a teďka byli se mnou na Dakaru a dáváme dokupy takové jako. Dokument o mně zase, což, což možná bude úplně to nejlepší, co z tohohle mýho dakarského počinu vznikne. Doufám. Počkej, takže pět chlapů jste jeli na Dakar s tím, že jste tam nikdo nikdy nebyli. V jednom autě, v jednom, jednom sprintu, nejkratším to... ještě, protože nebyl delší. A z toho jako o motorkách si věděl něco ty a tvůj mechanik. Ty tři mm -hmm. kluci tam jeli tak jako na výlet, trochu jakoby původně, mm -hmm. tak se to. Mm -hmm. no. mm -hmm. No a, na zážitek, jako, no tak, ale já jsem samozřejmě je jako trošku i takový, jako, ale, díky. Promiň, ale takový trochu jako naivní, ne? Není jako taková, nebo moc takový pionýrský, jako, že hmm. slyší ze všech stran, jak je to těžký závod a pak tam jedete kluci, jako, že dáme si batovi, co děláš o víkendu, nic, spojit se mnou na Dakar. No. Trošku, promiň, jako, no, takhle to no, tak já říkám, oni to byli sponzoři, ale díky nim se mi ten Dakar mohl obě, odět. Díky jo. tomu stojí, a, samozřejmě ta doba není jednoduchá a a oni i ty, ty tam potřebuješ nějaký jako minimálně potřebuješ naplnit ty auto, aby vlastně, když si bereš asistenční auto, tak tam musí být aspoň dva řidiči, jo, aby, aby to fungovalo. Když střílí, aby se mohli střídat a fungovat tam. A oni si vlastně. Ne, a Petr si jako za jejich sponsorský dar bylo i to, že si zaplatili to, že byl, jsou na tom Dakaru. Takže mm. to byla jako mm. taková finanční přínos a hlavně jsem říkal, jako, co už já ráno v pět prostě odjedu a pak prostě v pět zase přijedu. E, najím se, někdo mi ve sami prostě udělá tu motorku a ráno zase jedu a, a tak to i víceméně by, bylo, jo. A motorku jste měli jednu nebo a k tomu hromadu náhradních dílů, nebo jak? E, no, měli jsme nějaký náhradní díly sebou, ale víceméně většinou většinu jsme všechno po... Tam je takový KTM a Husqvarna, vlastně mají kamion s náhradníma dílama a ty dostaneš na začátku rally e, kartu, a bereš si všechny díly, co chceš a, a pak jsi doma a čekáš na to, jaký přijde účet. Přijde fakturka, jo. A ještě nepřišla, tak jsem hmm. dobrý, ještě hmm. jsem tady, ale. Ne, no, ještě se usmíváš, takže bude hůř, jo, až dorazí faktura. Takže jsi. tam není, jako že byste to fasovali, nebo tak to ne, jako že by ta továrna řekla, hele, jedeš na naší motorce, tak my tě budeme trošku, to nahrozum. Ne, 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 ne. Hmm. ne, jako dostat si nějakou podporu od Husqvarna, ale ale jinak si to všechno jako musíš nabrát a pak tak to stejně zaplatit. No, a jak to teda tak, potom ne? třeba říkáš ten mechanik, tak e, pro něho to musel být asi největší šok, ne? Ty jsi asi měl jakousi představu i podle, aspoň podle toho tréninku a té kvalifikace. Jo, tak on tam ale, byl taky v tom Řecku, to, a i v té na té Andaluzi, takže my jsme měli v oba představu jako ale to nebylo tak, že, že, jsme to jako nezvládli nebo tak a i ta druhá půlka toho jako závodu byla prostě podle mě úplně v pohodě. Jako jo. Ale možná to bylo i udělaný lehčí, jako jo. Já, já sami nevím. Ty poslední, od, jak se přehoupla ta půlka, když se mi jako velký problémy s těmi rukama, což byla trochu škoda, ale jsme začalo jezdit tak jako chytřejí, výsledky se začaly zlepšovat, jako, mi to, už mi to nepřišlo tak nebezpečný a chvilkama jsem si říkal, že mi to i docela baví. A, takže akorát ta první půlka samozřejmě ty pády jako, a, pak ty, kvůli tomu je jako nějaký stres a, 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 pak ta technická příhoda, která byla jako taky jako prostě trapná, tak samozřejmě že to, je to štvé a pak když už víš, že tam hodinu a půl si na poušti jako a, a pak když bez brzdy a ne to, tak samozřejmě víš, že máš s sebou nějaký dvě hodiny jako a jsi úplně na jiný pozici, než si chtěl jako závodit a startuješ ne na 30. místě, ale na 60. za všema čtyřkolkami jako a musíš že všechny předjet, pak se ti stejně něco zesere. Takže pak, a víš, že příští druhý den zase budeš startovat úplně se záru, tak prostě ty začátky, začátek byl takový, že jsem si to trochu vyžral, ale možná tak jako dobře. Prostě tak to no, tak z toho vyplývá ta druhá polka, že už byla úplně jiná, že se hodně rychle učíš. Mně to tak vychází jako že každá ta, ta první, druhá, třetí etapa, že byla obrovská zkušenost že se s tím učila, že potom už vlastně jo. tyhle ty problémy zmizely, hlavně že on neměl z už potom žádnou nehodu zásadně fatální nic Možná jako. A poslední den jsem si to ještě aby to nebylo úplně bez dramatu. Tak to už asi pro kamery trochu, asi, ne, jo, aby... ale uh, no, určitě spoustu zkušeností, to je jako to je to. Je to proč by se tam možná člověk chtěl vrátit znova, protože si uvědomuje, že se tam spoustu věcí naučil a že by to příští rok jako bylo určitě lepší. Jak bys to mohl zúročit. A mohl bys to zúročit. A... Uh, hmm. No, a to je tak, jako, to mě napadá. Jinak si pamatuju čtvrtý den, jak jsem, vol, jak jsem, jak jsem, volal domů a říkal, říkal jsem, že mě, někdy v životě mě napadne, že sem pojedu znova, tak mi to zakáš, zamkní doma všechny kreditky a ani nikam nejedu. Ale samozřejmě jsem byl jako uh, jako nebylo mi nejlíp na začátku, ale tak jako dobře. když jako, když ti není nejlíp jako to, samozřejmě ještě jsem věděl, že potřebuji dělat ty média, takže já jsem do, přišel do toho. Za první jsem přijel později, pak jsme měli tu motorku rozbitou. A do toho jsem se snažil dělat ty média, jako um, komunikovat co, nej, co nejvíc. Takže jsem většinou přijel, přijel šel do Depa, jo, tam sedm hodin, Švet má, se spí a jenom upodnul. Cic, cic, crrr, a dobrý den, a dobrý Takže se usínal, že v 10, v 11, a ráno jsem se zbudil v 5, takže to byl takový jako zážitek. A byl tam moment nějaký, kdy ty jsi doopravdy vážně řekl, kašlu na to, zítra už končím, nejedu? Mm -mm. Nebylo. Nikdy tam nebyl to takový To bych ten. si asi nedovolil. Jako, ať už... mě, do... mě, se docela bavilo, jak jako hodně lidí to prostě jako docela prožívalo na sociálních sítích s náma, jak samozřejmě dodává tu a to jako zdát něco, to, já ne... to, bych prostě musel mít takový zraní, že bych nemohl pokračovat, anebo by se nejela motorka, jinak se, věci nezdávají. Co ty tvoje nohy? Ty máš těch 40, kolik si šroubů? No, jako... moje nohy to překvapivě... Jak, jak mi štvaly ty moje ruce, vlastně o té bulky, tak jsem si na, na, nohy jako vůbec za celou relí nějak tak nespomněl. Fakt? Mm. Ani ty pár nic prostě to je ne, držito, ne, no? to, jsem samozřejmě jsem se bál, kdyby náhodou jako si tam něco s tím udělal, že jo, teďka v Saudský, ty, ty moje želízka, co by tam s tím dělali. Ale ne, no, nohy, nohy byly fajn jako, myslím si, že i ta celková, nikdo neměl jsem nikdy ani pocit, že bych si říkal, ty vole, teď mi chybí jako fyzička, to tam mělo být lepší. Samozřejmě já jsem tam jako bojoval s tím doplňováním jídla, jo? protože já jsem žral všude, co to šlo, jak jsem mohl, ale stejně jsem nemohl jako ten energetický výdej dožrat mm -hmm. a samozřejmě, když máš jako devadesát kilo a zhubneš 10 kilo, tak je to fajn, ale když máš prostě um, pěta šedé jako a zhubněneš 10 kilo, tak je to taky fajn, když zrovna nejezdíš na motorce, Jasně. která má 160 kg. To, je, tak to je všechno jako... svalovina, že jo? To je, to, je, no, to je znát. No. no. to jsem jako, že jsem, to jsem pocitoval, jako, že ten váhový jako můj, můj jako deficit je v tom, že když dostanu panta prostě, tak se mi to hůř jako rovná. Kor, když jako se s těma nohama ještě pořád s nima nechci moc, jako, co už mám podvědomí, bouchat do zem, že když dostaneš panta, že by si na to dopnul, tak to mi se nechce, to já to vždycky zahodil radši, nebo zahodím. A... Um, no, teď jsem se trochu ztratil už. Ale že nohy Začali dobrý, nohy bolí. takže no, nohy, v pořádku jsem měl, nebolí, jo? Já už jsem vlastně předtím nějakých menších relík a v tréninku jsem viděl, že mám problémy jako s rukou že, a že mě, prostě zač, že mě brní ruka, když jedu na motorce pravá po, nějaké nějaký době prostě i na těch menších relíčkách a každou chvilku, každou chvilku jako musím poušť, jsem musel pouštět řídko, já jsem tam dělal krev, to jsou ty karpály asi, ale s tím jsem si, na to jsem se jako v průběhu toho jako půl roku nějak tak zvykl a počítal jsem to s tím a na těch relíčkách to většinou nebylo tak, jak jako na motokrosových drahách, kde jsem, kde jsem, trénoval hodně na konci, kde prostě člověk nemůže odpočinout na těch relíčkách, vždycky najdeš nějaký moment, kdy tu na chvilku tu ruku můžeš svěsit. Takže o to motokrosu ty karpály to tě trápí víc, ale viděl jsi, když jel na ten Dakar, že to tam bude asi zlobit? A... Hmm. A nebylo to tak horký, nebo bylo? nebo? Věděl jsem, že to tam bude zlopit a bylo to horší, než jsem si dokázal představit a čekal jsem, jo. To bylo, je to, a je to dáno tím, že prostě denně tam na té trávíš na té motorce 10 hodin, i klidně 11, 12, podle toho, jak moc se tam, jako, a, a samozřejmě tím, že padáš, jako, nebo tam prostě něco spravuješ v, v Dunách, tak, tak se ten tvůj čas, jako, prodlužuje. Ale a hlavně prostě v tom písku, ať už na těch cestách jsem si nemohl až tak moc jako ulevovat, což třeba jako na řecký rally nebo ve Španělsku, tak jedeš, vidíš zatáčku, že 10 km už cítíš, že, tě, že, necítíš moc prsty, sundáš ruku, jako dobrzduješ nohou, zase nandáš, jako já vždycky to vždycky potřebuji raz, dva, tři, potřebuji napočítat do tří, pak je to můžu zase pokračovat nějakých pět minut. Takhle to bylo vlastně i na tom tréninku, který jsem trávil v Hodoníně na pánově, jo, na té naší relí dráze, která měla nějakých 7 km. Tak jsem prostě vždycky třikrát za to kolo musel někde pustit ruku. A, a takhle se to dalo dojet do cíle. Jako, jako to, že to je na prd, jsem věděl, to nechat si to spravit jako e, prostě tříměsíční zážitek, takže to prostě bylo úplně mimo mísu. A, a tak jsem jel. No. A, na Dakaru si myslíte, že tam v Kor, když jsme jeli třeba v těch Dunách, že se tam člověk jako blbě odpočívá, ale samozřejmě jsem se to taky v průběhu dnech, dní jako naučil, proto byla i ta druhá polovina možná trošičku lepší. Ale já jak jsem vlastně hodně ulevoval tý pravý, protože s tou jsem měl problém doma, tak jsem si pak jako v půlce totálně zničil tu levačku, která vlastně to musela držet vždycky, když já jsem hmm. pustil levou, což se jako stávalo často a když tam prostě závodí 400 kiláků těch hodně hodin, tak se to nasčítá. A, a mě vlastně v půlce jako úplně umřela ta uh, levá. To, že jsem se ráno zbudil s nateklejma prstama jako a brněli mě za a tak, bylo samozřejmě uh, blbý, ale pak přišel ta půlka. A den volna naštěstí, kdy jsem se zbudil ve čtyři ráno a chtěl jsem se napít vody a zjistil jsem, že nemůžu hýbat prstama, že mi to brutálně bolí. Že jsem se chtěl napít vody, tak jsem ji nedokázal jako odevřít tu pedlahev a tak jsem si řekl, aha, tak ať to v prdele <laughs> a je konec. Jako... Uh, fakt jako jsem celý to dopoledne jsme řešili fyzio, krémy, tyhle naštěstí kluci z bagíry, od Prokopa mi pomáhali fyziáci, nějak se to rozký, rozhýbalo, nějaký má uh, mastma. A druhý den jsem jako normálně nastoupil a jel, bylo se to zlepšilo, ale začali jsme ty ruce vždycky po dojezdu řešit ještě o dost intenzivněji jsem začal, takže se to jako dojel až do cíle a nějak se to už nezhoršovalo. Uh, tak nějak, ale to byl ten jako jediný vlastně, když jsem si říkal, oh, tak prostě jako když necítíš prsty a nemůžeš s nima hýbat a víš, že máš před sebou jako pět dnů v této zátěže, tak to jsem se trochu bál, že to jako nebudu moc zvládnout díky jako rukám. Oni naštěstí po nějakých 100 kilometrech vždycky v ten den, jako když jsem začal jezdit, tak to přestalo trochu tak bolet a, a zlobit. Jo. Ono se to prostě rozhýbalo a rozfušovalo, takže takže to pak šlo, ale typ jako první vždycky 100 kiláků byl zážitek. No? Mm, to ti věřím. A mě jako šokuje vždycky ty vzdálenosti každé té etapy, že tam jedete nějaký 450 až 500 km jako závod, no. a ještě máte spoustu kilometrů přesuny, které no. jsou taky víceméně na čas, no. je, nebo na nějaký limit. To je no. hrozný záhul na to ty jsi nebyl zvyklý, jako to s tebou necvičilo, takhle fyzicky jsi to fakt zvládl v pohodě. Že mi mm. to přijde jako strašná dřina na té Přišlo, akorát. Jsem, akorát to bylo i první dny, jsem si myslel, že jim nějak šták, ale nebylo to dostatečný. Jo? Proto jsem i od toho třeba asi čtvrtýho dne jako, nebo třetího jsem začal jako si, si sebou začal brát ještě dvakrát tolik jídla, protože já prostě mi to takhle fungovalo, to jsem se naučil z tréninku, že já za hodinu a půl prostě musím vždycky do sebe jenom něco nadspát a pak zase na to můžu fungovat. Ale tady prostě ty special stage byly pětihodinový, že jo? takže mm -hmm. samozřejmě docházelo, takže jsem začal víc jíst, jako to byl jako jediný, jediný, ten a v, třeba na těch menších relích byla nějaká neutralizace nebo něco po, nebo jsme projížděli nějakou vesnicí jednou za 50 kilometrů nebo něco, takže člo, takže já jsem měl takový tomhle, tu je stravu kutou jsem to do sebe nadspal a zase jsem, mohl, zase jsem byl jako fresh na hodinu, což tady při Dakaru moc úplně nešlo. A, a, tak jsem se učil nebo na těch neutralizacích. Jo? Já, jsem, hele, já, jsem, první tři dny, jsem to bylo vtipný, a samozřejmě jsem z toho byl ve stresu, jo? první tři dny jsem neodjel včas ráno do, na start. První den jsem tam, první den jedu, říkám, jo, máme pohodě všechno, tak co, jedu po že se bavím s klukama a najednou vidím vesu, jak totální stres a začne tam něco jako montovat na motor, co říkám, píč se za dvě hodiny mám startovat první den tady na nekaru. No to musíme takhle, něco tam bylo upadlýho, říkám, pohodě na to motorka se připravovala asi jenom tři měsíce a teď to no teďka řešíme pět, před startem. Teď jsem ještě nevěděl, že tam navigace, takže jsem běl jako jo, teď už tam všichni, jestli oni tam jsou většinou 10, 5, 10 minut předem, že aby se byl tak jako v klidu. Já tam projel, že jo, jo rychle, rychle. rychle. Říkám, no mi měli dát tady roadbook někde, že jo, do toho, abys měl po čeho je, to je první den, že jo, všechno nový. No a teď najednou, ne, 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 to máš tuhle digitální navigaci předtím, roadbook dostaneš až před startem na ten prolog, to jsme ale na pro... Jo... No, nebo na, na, tu special že říkal, Poč, o, tak jo, no, tak jsem, tak jsem říkal, aha, tak tuhle věc vidím poprvé v životě, ne tu kostičku. A teď jsem neviděl, jestli tuhle šipku mám poslouchat nebo tuhle, protože tam jsou dvě krásně, která následuje od Bočka, která je předtím, říkám, no, tak to nebudu řešit. Prostě se za jsem tam počkal, zapojil jsem se za Melota, který jako už má spoustu Dakaru za sebou a vyjel jsem za ním samozřejmě za 300 metrů odbočil blbě a 20 minut jsme bloudili po městě. A, ty jako, ní pořád no, a jezdili do protisměru na, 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 dálnici, jako jo, jak jsme hledali ty odbočky, protože na dálnici se jen tak nevrátí za tu. No nakonec jsme to našli, ale jsem samozřejmě level další stres, že tak já jsem byl 3 minuty později, pak jsme chytli nějakých 20 minut v tom městě. A, a pak jsme stejně stihli jako tu special stage ve správný čas. Oni to tam mají jako rezervy daný, ale a tyhle nerváky, tyhle nerváky, který už bych teďka byl úplně v čilu, jako mě v tu dobu tam dávaly jako hodně, mm -hmm. hodně stresu. To věřím, to vyčerpává. Mm -hmm. No a ta péče o tu motorku, jak vám to šlo? Jako mechanik si zvykal na to tempo, že to je docela brutální, ne? že přijede motorka a teď je taky v časovém presu, musí vlastně celou asi pročistit, zkontrolovat, vyslechnout tě, co je dobře, co je blbě. Asi jo, asi jo. Jak, jako, na říkám, jak říkám, většinou v motorkářském depu bylo v 7 hodin všude tma a. U vás to je klid tom, a ne? u nás se do, 10 do 11 do jedenácti. Hmm. se mají přestávali pak bavit, jako tě, že si chtěli, Jste nebyli moc oblíbeni, Nebyli to, jsme to moc oblíbeni, no. no. Hmm. Tam i bravčáci stáli vedle nás vždycky kousy. Spát, je se spí, díka! Tam, tam se stalo, ať Tam, za mnou tam přišli nějaký televize francouzský, že jo. Protože tam i Dakaristi se mnou něco natáčeli, jsme tam něco dělali tak samozřejmě jako odpočinek je, je důležitý a, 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 nechceš mít takovýho otravu, jako jsem já vedle tebe. Jasně, to vadí. No a jak tě přijali ten ten, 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 motorkářský svět toho Dakaru? Ty jsi tam no. přišel jako znají tě, ty lidi neznali, věděli, kde no, je Libor podmali, se... znali tvoji historii nebo ne, jak Asi to přijali? No, tak my jsme se seznámili dost s těma se všema na té andaluský rally, kde jsem ještě jako v té kategorii jezdil s nightem, dvojku, trojku, takže a, a a byly tam i ty videa, jak jsem slipoval tu Dakarku, takže většinou ti, Dakaráci jako mě znali, věděli o koho takže se se mnou bavili dobře, že jo, i ať už Fabrický, tak od Yamahy, že jo, Monstrity jsou asi takový nej, pak Joe Parsons je vlastně manažer té Hondy, je taky můj jako káma, kámoš, se, se který teďka by i Američan, co bydlí v Polsku a stará se o celý ten Monster Rally Honda tým z Polska, který tam pak dojel, takže jsme měli nějaký svoje známé z minulosti, a, ale spíš tam prostě není moc co řešit, jako no, ty tam prostě dojedeš, jdeš se najíst, když se trochu odpočnou podělat média, jdeš se znovu najíst a jdeš spát, jako no. Takže on spíš Nějaký si se... kamarádství to jako asi není prostě. No, spíš jako se vždycky kamarádíš a kecáš s těma ježcema, s kterýma, s kterýma jedeš, takže hmm. který jsou kolem tebe. Takže s tím jsem se já s Proto už se mi to jako tak mnohem víc jako líbilo, protože potom ke konci, kde jsem jako už startoval kolem té třicítky, pětadvacítky, jako. Takže to už jsem měl jako s klukama, s kterýma si jako tak nějak jsme se měli o čem bavit, nebo jsem s nimi jezdil v té andaluzii a a začátku to bylo takový jako... Taky jako to mělo svoje kouzlo, ale jsem na startu, vedle mě nějaký děda, tyjo, to bylo tak 80, podle mě brejle. Říkal říkám, libore, ty vole, co tady děláš vedle přede mnou holka, že jo, krájela malé moto a já tam za ním a říkám, tato, ne, no. no a ty jsi skončil potom ve finále 28. nebo Já letu? si myslím, že 31. Ne, to ne, to podle mě nebyl spot, ve třetí de, desíce. ne, um, já jsem, jakože ty poslední, no byl na Google, poslední, já, to, já, to, já, to, já to, jsem to, že 31, ne, že, no, protože já jsem vlastně další hodinu čekal ten poslední den na toho, tam jsem dostal nějakou hodinu kvůli tomu přednímu kolu, jak jsme přenazovali. Hmm. A e, takže tak, no. Ale a je z kolika, jen... kolik je tam motorek celkem v tom závodě? Myslím že nějak přes to nás bylo 160. No, tak nebo to je něco. dobrý výsledek, nebo jak to ty hodnotíš? Podle mého soudu jako to jo, je to dobrý tak vysedek. jako dobrý, že jsem dojel do cíle. Já jsem v té druhé půlky, že jo, tak jsem dal nějakou jako... Pak že jsem jezdil jako do třicítky, pak jsem byl 25. Tu předposlední etapu, který, kterou říkali, že je nejtěžší a byl vlastně nejdelší, tak jsem byl 21. A pak poslední den, než jsem se rozjebnul, tak jsem jezdil prý kolem jako 15 až 18 jsem tam jezdil, takže jsem se to zlepšovalo. A, a, to už se mi tam líbilo, jako, myslím si, že jako moje jezdecké schopnosti, na co já mám, jako, a, takže když se mělo dobře, tak jsem se měl pohybovat prostě od 20. do 25. místa, jako, takhle to jako, nějak prostě bylo a když jsem měl dobře, tak se to dařilo. E, tak mě štvalo samozřejmě, že jsem to ze začátku jako ne, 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 nedělal, protože jsem věděl, že jako mě mám navíc, ale pořád jsem tam byl jen jako 40. 50. protože se furt něco jako sralo. A jak se ti dařila ta navigace? To se o tom Dakaru říká, že ta navigace je tam skutečně jako komplikovaná, je to složitý. Jak ta roadmapa plus samozřejmě jako vůbec orientace kolem a, a, duny a tak dále. Jaký to, jaký to bylo? Jak jsi na to zvykl? Šlo ti to? Jo, ne, tak navigace mi nikdy nedělala problémy ani v těch menších relích, ani tady. Samozřejmě navigace je o tom, že čím jedeš rychleji, tím méně času máš na ní se možnost koukat a tím je to nebezpečnější hlavně. Takže Klobouk dolů, jako akor, když my jezdíme, když jedeš 20., 25. motorka, jo, 30. Tak před tebou pořád jede 30 motorek, který většinou v tom písku namalují stopy. Takže podle mě, když. Proto nikdo nechci startovat ani první z těch úplně jako největších střelců, jo, protože víš, že, ví, že ztratíš. A Uh, takže ono se, když nejezdíš do pětky, tak ono se zaž, zaž tak brutálně nenaviguje. Jako to... jedeš, jedeš vlastně ve stopě, jo? Pořaduji. Jedeš víceméně ve stopě, která občas jako samozřejmě přestane jít vidět, anebo se dostaneš na rozcestí, kde je, kde je pět cest a všude vedou nějaký kole ať už od domorodců nebo od těch lidí, co blbě zatočili hmm. a tam míváš chyby. ale Uh, jinak se to navigačně jde, spíš, spíš tě kolikrát zmátnou, protože samozřejmě ti jezdci před tebou jako udělají chybu a ty tam vidíš, že je to větý doprava a zrovna jako ti tak si na tom nepřemýšlíš, tak jedeš taky doprava. A nebo když moc závodíš, že jo? Uh, až Když jsem někoho začal dojíždět, tak už jsem pak jel spíš jako na, jedeš na stopy, že jo? protože víš, že tam práší a ne, už se nehlídáš navigaci a samozřejmě nemůžeš, že nedokážeš tak, nebo nikdo nedokáže jet tak rychle. S navigací nebo bez navigace, takže když mě už vidíš, že se někomu přibližuješ, prvním na navigaci jdu podle stop. snažím se ho dohnat, kor v tom prachu, který prostě jako to dělá ještě všechno nebezpečnější, protože nevidíš nějaké věci. A e, no, ale že pak zjistí, že on udělal chybu, že jo, a uhnul tu odbočku blbě, takže a to jednou sam vidíš, že se otáčí, říká. Ale když se to točíš, tak jedeš zpátky, jenomže teďka nevíš, kde přesně on se uhnul blbě a nemůžeš si to doklikat. Takže pak už ty poslední etapy jsem jezdil většinou celou, celou dobu sám, jako navigoval jsem si to, věnoval jsem se tomu, moc jsem tak už nezávodil a, a ono se to jako vyplácelo mm -hmm. výsledkově. Martin Machek, jak tady seděl před tebou, před nějakou dobou, tak říkal, že největší děs toho Dakaru je potkat se s kamionem, že ty kamiony, že to je fakt jako... Že to je o zdraví a o život. Měl jsi zkušenost, nebo ne? Nebo vidíš já si to si podobně? Si, já si, si že Martin Michek žádný kamion neviděl za ten den. Byl furt vpředu, Já on to ne. tak říkal, že, vlastně, já když, to... že to je nejtěžší vlastně pro ty jezdce, kteří jsou vzadu. Že on jak byl jako vpředu a tak, takže měl tu kliku, že, že, ne. Ale že prostě obecně jako se říká, že ten kamion je jako fakt jako velký riziko pro ty motorky. No. Hlavně přes Dunu nebo tak. Měl podobnou, nebo máš podobný náhled na to? Jo, určitě a kamiony, auta, že to jsou obě dvě zla, ať už tak já jsem si to dal hnedka, že první den mě předal nějaký auto, ale co jsem měl takový třes mozku, že jsem to ani jako nevnímal, byl jsem rád, že kodracám se v nějaký stopě. Eh, druhý den, myslím si, že mi nikdo moc nepředělo auto, ale třetí den, jak jsem se tam zasek na poušti, tak samozřejmě já jsem se snažil vyřešit, mě došel ten benzín jednou, pak jsem ještě s ním nějak zacouval, ujel jsem nějakých 10 km a tam už jsem se zastavil úplně. Takže už jsem věděl, už jsem hledal jsem místo a modlil jsem se, ať mi to neklekne, neklekne nikde za nějakou dunu nebo horizontem, jo? protože to pak jako nevím, co bych dělal. Naštěstí už jsem, si, jsem cítil, že to dochází, tak jsem si vybral takovou plochu, kde, kde jde vidět. A kleknul jsem k tomu a začal jsem to jako rozebírat a najednou nevím, jestli Petr Hanzel nebo kdo to byl, třeba ve 103, já nevím, kolik mají tu, no, rychle prostě, já nevím, 140, 130, tak jel prostě kolem mě, já jsem tam ležel takhle jako jenom na čtyřech a on kromě, kolem mě projel třeba metr daleko, no, dva metry daleko, jo, ve 140. jsem říkal, Pek. kdybych jako mohl pleštit jednu, tak bych mu pleštil, kdybych ho dohnal, jo. Protože jako může, takže už jsem samozřejmě, jak jsem si uvědomil, aha, tak teď se mohl být mrtvý, jako, nebo by mi mohli třeba nabrat z boku, jako, a bylo by po, no, takže jsem se samozřejmě začal trochu bát. A, a to bylo seba, kdyby to byl kamion, bylo, bylo, tak to bylo, to bylo, bylo. Nenom, že jsem tam hodinu ještě opravoval, že jo, takže jsem se rozjel, pak na té tankovačce jsem zase řešil, jsem si nabíral petlahve, jo, že si to nadám sebou benzín do petlahví, to mi zase vyhodili s těma petlahvema, že petlahve mít sebou na sobě uvázaný nemůžu. Tak jsem to prostě, takže jsem si vzal jednu prostě velkou, jsem tam našel a že to zase budu předsucávat, když tak tím našestím jsem to pak dojel, pak jako jel jsem pomalej, aby to méně žralo benzín, ale právě jak jsem jel pomalej, aby to méně žralo benzín, tak na jedný říkal, je za tebou první kamion, a říkám aha, ty no a toho jsem pak se mi potkával kamiony těch dunách, protože jim to samozřejmě v těch šutrech, který tam byly hodně v těch šutrových pasážích, tak ty nejedeš tak rychle jako auto prostě na té motorce, protože no možná to by price, ale já ne. Samozřejmě ty kamiony mi tam dva, tři předjeli jako jo, no a to si uvědomí, že jako to je po tobě, no. Když spadneš za dunou, což se mi taky děla, dařilo jako ze začátku hlavně, takže já jsem jezdil už mimo vyjetý trasy pak a tak, abych omezil to nebezpečí, ale a že jo, mám, že Loprajs nebo kdo, tak nám taky říkali, že, že vyskočili na jednou za Dunou a, a, spolu viděl tam motorku jako vpravo, jak leží metr vodník, jo. Takže tam, spadne, že jo, ten kamion a jezdce neviděli ani kde, kdyby tam byl, tak je po něm. Že si ji tam nebyl. Tak oni nemají jak to ovlivnit, že jo? Ne, no, nemají, nemají ně... Nic, to je jasný. tam jako máš pípáče, který ti tam jako za, zapípne bacha bacha, ale to nikdy, když zpomalíš, tak na tu donu nevyjedeš, jako jo. Takže já jsem jako není co divit, jako že oni tam závodějí. No. A i když jsem někdo říkal, že ti s Martinem Prokopem dělali rozhovor taky, a on někdo se někdo co na motorkáře, a on řekl, že mi to jedno, já, jsem, já, závodím, jako že prostě že oni se snaží jet rychle a v těch autech mají sebou kolem sebe prostě tu klec. A, ale je to jako prostě nepříjemný, no, určitě velice nepříjemný. Tjde, to byl velký strach, proto jsem už jako od toho čtvrtého dne si řekl, že hele, už tady žádného kamiona nechci vidět na tom Dakaru. Takže se zrychlil, aby se z toho No, moc spíš jsem se jako, já jsem byl... Ta chyba byla od začátku, že jsem chtěl jít možná moc rychle od začátku, a proto se dělaly mm -hmm. ty všechny chyby. Na stěží potom se to jako nějakou chytrostí jako dávalo dokupy a, a už mě kamiony nepředjeli eh, snad. Možná ještě jeden den mě předjeli eh, kamiony, ale to bylo, to bylo všechno. Hle, a jak, tě, jak, jak, spolupracoval s těma českýma týmama? Ty jsme zmi, zmiňoval dvakrát nebo třikrát, že jste chodili na rady na pomoc, že ti pomáhali jejich fyzioterapeuti, to, takže to funguje, jakoby ten, to čeství a tak mezi Čechama, komunikace, spolupráce funguje dobře? Ne. <laughs> ne, já si myslím, že mě berou všechny ty týmy tak nějak z nějakého důvodu, protože eh já nevím, já, nemám s nikým problém, já nevím, proč by oni měli mít problém se mnou, jinak si myslím, že... Všechno to mluvil před chvílou jako dobře, že ti pomohli a tak, tak no, já očekávám pomohlo, jako, že jo. Bagíra mi pomohla, pomohl mi Prokop, protože nikdo nejde motorky tam jako. a asi, ale jinak a... Jinak jsem byl překvapený z mezilidských českých vztahů tam na tom Dakaru a myslím si, že všichni raději vycházejí na mezinárodní scéně než, než ta češi. A samozřejmě ne všichni, ale vždycky se udělají nějaký týmy, který pomluvají tam toho, který se pak s ním nebaví a tohle to jako jede mezi autama, kabionama, motorkářema jako a… Dobře, ale když potřebuješ pomoc a půjdeš do českého týmu, tak ti pomůže, nebo ne? Asi jo. Ale budeš i do jiného týmu, taky ti pomůže. Nebyl jsem z toho nadšený, jako takhle. Nebo nějakou, z motokrosu z klasického, a z toho jsem jako jak nějak jako utekl tady tomu tady té zvláštní jako konkurenční nála náladě. I když vlastně podle mě tam taky. Tam všichni Češi se akorát snaží prostě urvat něco z toho mediálního koláče, jako a samozřejmě, když je tam někdo novej, tak jim to, tak jim to bere a, a já nevím, jako no, zas, zas tak jako, že by mi chtěli jako pomáhat, to se jako ne, nedalo moc říct, jako. Hmm. Takže na těch menších relí, to, to, je pro mě jako s čím bude ty menší relí a tak asi to všichni neberou tak moc vážně a o tolik tam nejde a tak. A tak jsou jako lidi dost víc jako přátelský a pomáhací a je tam taková větší jako sranda. Ten Dakar moc jako prostě sranda nebyla. No. Mm -hmm. no a řekni mi prosím tě, já o tom slychám, jak je to ten Dakar strašně drahý. Kolik to stálo tebe se vyšlo? jako že celý rok asi vyšel na tři a půl. Tři a půl milionu. Mm -hmm. Se vším, jistě má prostě účast pěti lidí, auto, motorka, všechny poplatky a tak dále. Jo? Tři a půl milionu. Peníze. Peněz. No a vrátí se to potom třeba nějak na nějaké reklamě, sponsoringu, je šance. No to nebo... jsem si právě říkal, že až přijedu domů, tak si mi ten telefon nezastaví, ale nezazvonil ani jedno. Ještě nezvonil. <laughs> Takže je, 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 ta doba je taková prostě... Teď uh, zrovna je to takový ještě zkreslený všechno tím covidem. No, no, no. To no, a bohužel si myslím, To je ten můj jako největší jako vnitřní boj, jako co teď tak trochu dále, Já jsem si říkal, jako, že okay, když to nějak ta rally půjde, což jsem si myslel na těch menších relí, že mi to nějak docela jde a že mi to i baví. Na tom, ten Dakar je tak prostě pře přehuštěný jako, nebo pře tak udělaný, aby se tam prostě potrápil, protože je to přece nejtěžší ten závod. Tak zase taková jako zábava to prostě není jako pro nikoho tam a stojí to jako hodně pe peněz jako a dřiny a je to prostě nebezpečný na té motorce, je to prostě nebezpečný. A tak jako OK, abych do toho i šel a tak jsem to měl i v plánu, akorát, že se to musí prostě nějak jako vyplatit, musí za, to, za ten risk, za tu snahu a za tu energii, kterou ty tam vkládáš, musí přijít nějaká odměna, která jako v, v, ne, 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 nebo ne, nepřišla, nebo nevidím jí, jako, t, kterou mám já. A spíš, spíš, jako se bojím, že ani do budoucích let by jako, v této koroně ne, ne, nebude ta odměna lehce sehnatelná. A, ne, a tak, no, takže jako já nevím, co se mnou. Jaký, jaký, je, rozdíl mezi tebou, který jsi byl teda 30. a mezi těma klukama z té první desítky? Jak je daleko do té první desítky se třeba na té motorce dostat? Co, co bys měl mít navíc proti tomu, co jsi měl letos, aby se třeba do té první desítky nebo hmm. potažmo třeba první pětky mohl dostat? V čem uh. je ten hlavní rozdíl? No, v tom, že to jsou prostě zabijáci a umějí to na té motorce. Uh. Je to v tom jezdeckém umění, nebo v materiálu, nebo v záření, je to, je to, nebo? Je to, je to ve všem trochu, jako, já myslím si, že samozřejmě hlavní číslo jedna je jezdecký umění. To samozřejmě, že máš jako tým, který ti pomáhá se spoustou věcma, a je taky potřeba, to já tam jsou rozpravy každý večer a tak, že jo, Já jsem třeba stihnul jednu rozpravu ve francouzštině, kterou francouzsky neumím, za celých 14 dní, no, za celých 12, 12, dní a samozřejmě, když tam máš svůj tým, tak manažer ti to po, uh, poslechne, dá ti z toho nějaký menší výcud, který oni taky dávají na ty apce, který jsem každý ráno jako četl, a prostě Aspoň na záchodě, kde jsou ty nebezpečí a tak. Mm -hmm. a, a, a to ti taky hodně pomáhá, protože víš, kdy je tankovačka a tohle. A pak jsem, to jsem taky odkoukal od těch jezdců, že, jo, že oni mají takový taháky jako a ví, kdy je tankovačka, nebo na jakém kilometru je nějaký nebezpečí, nebo jsou i nějaký změny v, v tratě. v trati A to oni tam všechno jako říkají a dají. A samozřejmě, když to někdo pro tebe jako dělá, tak ti to ušetří čas a, a pak to je hodně pomocný. Mm -hmm. No ale jako a jinak to prostě umějí. Umějí to číst tu trať, jako a to si myslím, že byla i můj největší problém, že jako neumím, neuměl jsem číst ten povrch, ten terén, jako jo. Proto jsem tak i jako dost padal ze začátku, protože jsem to prostě neměl nakoukaný. A byl jsem poprvé v takových dunách na takovýhle motorce a snažil jsem se projíždět rychle, takže než jsem se jako naučil to, že ty duny se dají taky jezdit bez brzdy, jako a trošičku ze strany na stranu a je to úleva, uh, tak uh, tak je to lepší, no? Takže prostě, ale e, prostě když se jít rychle, stejně tak jako někdo, kdo vyrůstá na té poušti, která je aspoň podobná trochu, ale on na ní vyrůstá a ví, že u tohohle keříku bude asi nějaký šuter, nebo tady za tou dunou asi bude to mírný a nebo průdký, e, tak samozřejmě pro něj je to jako mnohem bezpečnější, než pro něj, když pojedeme stejně rychle. E, a tak já právě ani nevím, jestli jako, uh, bych to dokázal někdy být tak rychlý, abych mohl jezdit do pětky. Mm -hmm. uh, a nevím ani jestli do té desítky. Jo. Já, já si myslím, že bych třeba pří, když budeme teda celý rok dělat, jako, utratíme zase balík a bude to spousta energie a, nebez, a nebezpečí, tak uh, já se tam příští rok budu plácat jako do dvacky nebo kolem dvacky jako jestli nějaký mediální nebo f, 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 jako, uh, sponzorský rozdíl tím, jestli jsem byl 30. nebo 20. si jako nemyslím, že to je pro mě to všem dost jedno. A, uh, a potom jako z té 20. do té desítky se dostat je taky jako, fakt oni se tam vymydlej, že jo. Uh, takže, takže ono se to člověk, když je 15, a udrží se tam, tak v té desíce skončí třeba, ale já vůbec nevím, jestli je to pro mě možné a jestli to má pro mě vůbec cenu tomu dávat až za stolik energie, abych si chtěl jako dokazovat, jo, dal jsem, jsem to 15 jako v Dakaru, jestli to pro mě bude nějaký rozdíl, aby to mělo nějaký přínos. Takže chápu to správně, že teďka seš teda v takové duševní křižovatce, kdy vlastně vůbec netušíš, jestli se tam chceš vrátit nebo nechceš vrátit, nebo jestli na motorce, nebo někde se zmínil, že bys třeba na autě to jel. Jo, no nebo jsem... se spojit s nějakým jiným týmem, nebo, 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 co teda, jak to teď vidíš? Jako za rok bude Dakar znovu, bude tam Libor Podmol, nebo nebude? No, ne, já jsem si, jak jsem pořád teďka nevěděl, tak už jsem to přestal řešit a řekl jsem si, že v květnu dám nějaké jako rozhodnutí, že teďka se už začnu nějak dávat do formy a, a v květnu, vidím, v květnu už by to chtělo zase začít s tou celoroční přípravou, jo, ale, ale momentálně si myslím, že je, Momentálně si myslím, že nevím, protože samozřejmě jako mám spoustu věcí nakoupených, mám motorku, takže to obět znovu by bylo jako o dost jednodušší a o dost levnější. A s těma zkušenostmi a tak bych si to chtěl zajet třeba trochu víc v klidu. A to bugina nebo auto nějaký mě samozřejmě taky láká, protože mě baví to závodění tam jako a ta navigace a ta rychlost, jako to je to, co mě baví. Mě, nebaví jenom to motorkářský nebezpečí, který tam jako je a... E prostě jsem to tam viděl jako, a ne, nechce tam člověk zařvat a víš, že... to postupovat. No však. ne, nechci, nevím, jestli to chci postupovat za to, že nemáš OK, jako, že, Tak já jsem byl vždycky celý život jako odvedu tvrdou práci, jako se do ní. Tady jsem to proved, prosím, jako dejte mi za to nějakou odměnu, ať už jako finanční, anebo nějakou žijící, nebo cokoliv, a ti to něco přinese. Ale jenom tak, jako se tam, jen tak, jako prostě, myslím si, že to nemá úplně ten přínos. A, a, a Bugina auta je super, to by mě taky bavilo, pro mě by to bylo úplně ještě něco nového, že jo, nemáš to tak nebezpečný. Teď jde o to, že to je zase ještě o kus dražší. A, a, hmm. a kdo by chtěl podpořit tady pod Molíka na to, ať si zajede jako autíčkem Dakar? Nevíš, třeba se objeví třeba někdo. někdo třeba nějaký Valach. <laughs> Uvěříme tady ten rozhovor a někomu to zaujme a řekne, hele ten Libor, to je moje krevní skupina, tak pojďme do toho spolu. Uvidíš, nevím. No, deť, deť já to uvidím v květnu, ale tak jako je mi jasný, že se člověk nemůže, nemůže rozhodnout do v, že jo, na, na konci léta, jako to už pak není moc času. Na druhou stranu ještě taky, jako jsem si uvědomil, že že mám ty ruce trochu v prdeli a ty se musí jako nějak spravit, když by to mělo být na motorce, což e, nějak jedná, ale díky tady té koronadobě se, se jako moc to nedá řešit, protože jsou Uh, jenom akutní případy, že ho se, mm. se řeší. Taky mám ti, ty železa v nohách, takže, takže to si, bych si chtěla taky do pořádku, což taky bude pár měsíců jako trvat. Takže jestli, nebu, jestli to nedopadne, tak jako, že se prostě dám tenhle rok, který je tak jako tak jako nějaký se dát dokupy zdravotně a, a třeba uvidíme, jestli to v budoucnu ještě přijde. Mm. No tak jsem zvědavý, tak pravděpodobně z to z médií nebo z tvého Facebooku nebo tak dozvíme. A ještě mi řekni jednu poslední takovou otázkou, co tu je duchovní život, protože ty jsi známý tím, že se hodně věnuješ joze, rozjímání, jezdíš často do Tibetu, Sri Lanky, nevím, prostě do zemí Dálného východu a medituješ. Jak seš tady na tom? Chystáš se někam, nechystáš? Nebo... A Co ti to přináší? Ještě to bych chtěl vědět. Jak se z tomu dostal tady k tomuhle a co ti to přináší? Myslel jsem si, že se jako všechno, co se člověk jako v životě učí, tak jsem se snažil naučit pracovat i s hlavou. A, uh -huh. a dovedli, dovedli mě k tomu starosti každodenního života, ať už normálního nebo sportovního a různý debky jako z toho, jak si občas to má asi většina lidí, no spousta lidí, že si člověk myslí, že je všechno na hovno a, a a i on sám jako v životě e, udělal spoustu chyb a, a tak, takže jsem se snažím, snažil a snažím najít v životě štěstí asi jako většina z nás a myslím si, že duchovní cesty jsou k tomu velice potřeba jako no a, a tak, tak proto, ale Momentální situace. Já jsem se vrátil z Dakaru, tak jsem prostě takový jako nějaký, a v pátek jsem měl letět pryč na ostrov právě i bez rodiny sám, abych si nějak srovnal hlavu a, a, a našel zase nějaké nové cíle a, a trošku si třeba utříbil myšlenky, ale to mi taky nějak zatahla teďka korona, tak já nevím, co se mnou. No ale doufám, že ti to vyjde. Doufám, že se srovná, že se ti to povede. a... Určitě jo, tak ty umíš sám se sebou velmi dobře pracovat. Já jo. si myslím, že to je všechno jenom otázka času a možností možná trochu. No, já si myslím, no, tak. že i ten, jestli slyští už, já si myslím, že jsme tam udělali, jakoby, že ten, připravujeme ten dokumentární film, jo, který bude o Dakaru a tak a myslím si, že odhalí jako dost věcí. a. Uh, a to je jakoby velký, podle mě pozitivní, nebo nějaký přínos, který ten Dakar, Dakar mi dodá. To bude dodá. jakoby celovečerní film? Jo, jo, jo. Už mm. máme i nějakou, tam vypadá to hezky a já napíšu i knihu o tom Dakaru, jako, který jsem si tam dělal nějaký poznámky už tam. Takže my to nějak zase osvětíme světu trošičku, jak ten Dakar vypadá a, a třeba tam lidi najdou nějakou motivaci. Třeba i tam já najdu nějakou motivaci, když se na ten film pak podívám pro sebe. Jo. Nebo se ti změní možná trošku úhel pohledu na některé věci. Hmm. Hmm? Dobře, Libor, moc děkuju, nebudu tě dál trápit. To se velmi vyčerpaně, musím to říct upřímně. Přátelé, Libor Podmol, podívejte se i na jeho první díl Motoplku. je ne, ne, neméně zajímavý, jak byl tento. Libor, díky za návštěvu. No, držím ti strašně moc palce, aby se ti v životě dařilo a aby jsme o tobě slyšeli jenom sami dobré věci a, a, úspěšný. A přátelé, doufám, že jste si Motopolky užili a dívejte se i třeba na další díly. No, zase tady bude určitě někdo zajímavý a, a poutavý a poutavě nám bude vyprávět o svém životě. Mějte se moc hezky a jezděte s rozumem.